Jo, dobrý začátek vydal. A já se tady teďka pokouším rozdívat tu bombonéru, protože jí chci strestat. Ježiš, ty vole. Počkej. No to bude akce, ty jo. To bude chirurgická práce. Ježiš, já vole, ale já z doktor, vole. Počkej, kam lezu, velice dobrý. Prý jsem dneska koukal na film. A prej. Tohleto auto, to může mít jedině buď nějaký doktor, anebo nějaký jakoby politik. A ten týpek, jo, doktor Dre, víš co? Vůbec to to zabil, ty jo. Ty vole, politika, nebo... Nebo doktor, jo, doktor Dre, víš co? Bylo to v tom, jestli znáš Hrdinka na tripu, hraje tam Bow Wow, jako ještě malej. A ono je to jako, že bylo to na slovenském programu, tam kouká brácha Uberčík. Jsem koukal, ty vole, na hnedný parchanty. Jo? A dobrý? To je to povíkám. Vždycky se na to chci podívat, ale... Já to mám nesmysl. Můžem kouknout třeba. Bacha, ty vole, Richarda, ať se neuřízneš nohu, ty vole. Ty nohu, já zrovna, ty vole. Jo, ale aj, po ruce, vole. Není. Chceš to pomoct? Ty vole, počkej. A už není pana, vole. To tam je, ty vole. Jsem tam zajel, vole, už není pana, chudák mu bojera, ty vole. Chudá golka, vole. Stojí před tím tak varovali doma v továrně, vole. Richardovi to jde, ty jo. Asi je člověk potřebuje, ty vole. Tady praská, vole, jak manický bláně ve středověku. Ty jo, tak prej. Jak jsi to tam čet na tom YouTube kanál? Uživatel, nebo ty jo. Kanál. A bude ještě jablkový pavidla, ty jo. Jo. Takže to bylo pravidla, jaký? Jablkový pavidla. Jo, jasný. Počkej, já ten papír vyhodím, proč to dáváš do dřezu? Proč se dává do dřezu, ty jo. Koš se dává do dřezu, koš. Hele, mám tam hodit tu flašku? Jestli je brázdná, to blechal. Jo. Rozumíš, já to měl roztrhnout, ale ty se to dělá takhle, ty jo. Ty krát. Krát, počkej, co to je, to jsou nějaký vlašky, ne, nebo ty vojáky. Bocha, to kámo nevysypeš. Tohle si mám dělat zase vlašky, normálně. Vlašky. Počkej, se pak zkusíme skválně, ale. Tak to bude zajímavý. A Richarde, který vemeš první? Tak první bereš ty? Ne, vem si první. Tak. Tak co nám říkáte na čokoládu? Dobrá, nebo hodně dobrá. Zrovna teď, víte, je tak dobrá. Čokoláda je dobrá, dečky. Jo. Já se taky jednu. Ejk. No ber to tam. Ten, k notebooku, já ti pustím tu písničku. Zvládáš? Ale pouštím ti to, draku. Originál. Já máme to piva, ale myslím, že už čokoládu. Ty jo. Ono bylo chuť, jo. A zdraví. To jsi stopný to vidíko, ne?